jedeme, už jedeme, jo. Pětka nechá odpočnout. Když to bude, jedeme. A hele, koukej. Děti, bojujeme, jo. Přes bránu. Ale musíš si tě kolik. Teď to máš. Ty potom dosi poté na kvělinku. Jseš tam moc šikovlý na tom hřišti. A oni nemají hráče. Kurvěš! Hej, hele, máš tam máš. Neboj se, ale to jsou všichni je horko. To prohráte určitě. Ale ne, Nej, malé Máro, hej, podívej se před bránu. Bylo by dobrý, abyste ještě na chvilku zkusila, protože tam neměli nějaký nekávo. To se v týmu nedělá. Máme. Máro, Máro, tam jde jenom o to, aby si tak někoho na chvíličku vystřídal. Ale zpátky, kde je tady pravá obrana? A zase si sedneš a odstačí. Tak jsem se nevěděl. Máš pojď, že jsou jíš. Máro, ale hrajeme, vole. Povaně, Matěj sám, půjdej. Dopředu napadáme to. Napadáme to. Pojď, Jádo, dobře, ještě hraj. Tak by ale bylo dobrý, aby to trenérovi řekl. Jádo, vidu, je to se bráno, pojď. Musíš jít za trenérem. Pojď, hrajeme, necháme rozeběnou. Napadnem to tam, Titi. Pojď! No! No, ještě! A co říkám? Nevadí, hraj ale, hraj! Titi, pojď do zemu, pojď. Pojďte, hrajem, hrajem ale, no je zemu na pláťo, pojďte! Máš tam Máru! Titi! Ještě hraj, nevadí, pojď! Pojď, hrajeme ještě, ale hrajeme. Ještě nehrajeme. Pozor, pozor. Už tady bráně. Dobrý, ale dobrý to bude. Dádo, vydáme to, jo? Vydáme to. Pojď, Matěj. Dádo, pojď. Pojď, Matěj. Ještě hrajeme furt. Dobre, podívej, tam je Mára. Máro, pučí to a jde gola. Pojďte, Máro. Máro, neboj se. Hrajeme, necháme to, pojďte. Necháme ho řeknout, pojďte. Máro, dojď, je to zaskočený, pojď. Dobrý, bylo to zkoušený, Máro, neboj se. Vidíš si to, napadej to tam, Tome. No. Hned, Matěj, dopředu. Tome, jste tady moc u sebe, běž dál. No, Tomáš, jde před sebou. Napadni to, Dádo, a nahrajte si, Dádo. Ale šel si do toho, musím říct, jsem ještě bylo, jak jsi zapojil, jak jsi běhal, jak jsi se snažil. Bylo dobrý. Snažil se, to je důležité. Nebo čáčeš si do míry, má jama. Pojď, dopředu, Tome, dopředu. Pojď, hrajeme, ale dorážíme to tam. Otočíme se, otočíme se. Pozor, Dádo, se tam sám, 20. Před sebou tu šestku, Dádo. Ještě, Dádo. Jedna věc. Hej, právě, hej. Penalta jak vyšší tam. To není penalta. To není ve vápně. Bombardák, ty. To není dává. To je pan fotbalista. Tome, běru se. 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 T
je ono, to je ono. Udrajeme. Proč si berete ten míč? Tam máš páťu vedle sebe, pozor, Pavle, pozor. Takhle jo, takhle jo. Jirka úplně neviděl. Si hráte, tam je hned, jo, i hráte. Matěj, dolaj, dolaj. Jdeme, hrajeme ještě, pozor tady. Domy, kdyby to přelíklo, bacha. Dopředu. Hop. Dádo, couvni, na tu šestku, couvni ještě. Víš tam, vidím. Víš tam, běž do toho. Hele, vidí tam máš páťa, ne? Pavle! Dobře, Jiřane! Dobrý. Kakamila. Že je to Kakamila. Všichni říkají Kakamila. Že jo. Nevím, jestli to má něco s kakáním, ale... Výborně, ještě. No, to hlas, slovní. Čumím na ně a netočím. Oh!
bránu. Pojď, tiše. Jirko! A příště běž dopředu a pak to nahrajte. Pojď, hraje malé. Pojďte mu ale hned ještě po tady, jo? Mádo, pojď! Vítaj, Jaki! Pojď, hraj, Michale, ještě hraj, hraj, Mišo, napadni to. Si to uděláme takhle, poslední třetinu, já tam venešu dám. Na tělo, na tělo. Ale poslední třetinu. Matěj, dopředu. Pojď, jdeme. Pojďte, hrajeme ještě, Aro! Hrajeme, ale když stojíte a nekoukáš. Nahrajte si teď! Nahrajte si domů! Ale běž tím dopředu! Nahrajte si! Pojď, Míšo, pojď tu! Ale běž tam, ale já ti nahraje! Pídej, ale pídej! Pojďte mu, naběhni mu, Máro! Máro, když mu tam potom přijde, on ti to tam dá a musíš se rozeběhnout. Ty vidíte, že si nahrajete. Pojď, Dádo, v klidu. Pojď, pojďte, pojďte, pojďte ti, pojď, pojď. Ale dobře, nevadí, ale pojď, hrajeme se. Vydáme si to, jo? Pojď, hrajeme, nenecháme to. Díky, pojď, neboj se, hraj to mu. Nenech udělat píčku. Hraj, ale. Žane, netáhej toho bezi do chumlů, do prčí. Matěj, tady máš klucitku, hezej. Pozor, Dádo, nechajte to. Dádo, nechajte to, pojď. Výruzí. Tome, pojď. Dobře, Tome, vysám. Vysám. Pěkně. Dobrá akce. Tome, Tome, Tome. Zádek, Tome. Pojď, ty ti napadej to, ty ti vepředu. Utíkej! Dobrý, ale no, trochu důrazu. Pojď, paličko, nahraj to, nespraj to. Běž. No, tam dobíháme, jo, dobíháme tu taktiky, otoč to, ne, otoč to. Běž tam s tím, Krištof. Dobře, výborně. Rohy. Brankaři. Běž, brankaři. Pozor, je tam sám. Pozor, jo. Pozor, tady. Hlídáme to tady. Dobrá, tak couvat. Ale ten tak je zem. Ale pozor tady, jo. Pozor, je sám. Pozor, dá, Páťo, výborně. Páťo, nevadí, pojď ještě, čouvnem. Dádo. Dádo. Pavle, je tady ten noc. Ještě tam mezi, Jartinej. Pojď, Paťo, pojď tam ohledu ještě, dá fotbolky ti, pojď to tady. Máš
Až tady Matěje, nahrát si mu mě. Ty vole, na co tam čeká? Přesně. Dobré! A běž mu dopředu rovnou už. Běž mu tam. Ale už tam je Páťa. Nemáš tam dres na mě, já to mám taky kouště. Já to dobrý, jo, jsme připraveni, pozor, máš tam šestku, kdyby to z toho odrazilo. To, ty to menší nečí, tak to je fajn. Pojď, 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 to hraju pěkně. Pojď. Dádo, pojď sem k té šestce. Tak. Ahneči to nahraju. Hele, hůžu tam máš. Hůžu tam máš. Haki. Máš do toho. Pojď. Hele, já tu ještě někam sedí a sej. Štuchu jeden. Je dobrý. Píšo! Já běhně tě volám, to je na to jenom někdo. Máro, hodíš nejhůře, půjdu na šest. Dej mu to už, Pavle, dej mu to. Dobře. Pijatí! Matej, nemotej se mu tam, Hergot! Manecko bílý, jo, si vem! Za váma je hráč. Běž tam, ale Matěj! Pojď, Maťo! Pojď! Ještě pojď! Zase Manecko bílý, jo! Bílý, jo, si vem! Za tebou! Za tebou! Pojď, proč mu tam nikdo nestojíte před tou bránou? Pojď, ještě. Dobrý.
Si všichni fandí, vane se na druhé straně, ty vole to, marav! Měl jsi tam Máťu, volnýho! Krásný balón, krásný balón, pěkný gol, výborně! Pojď hrajeme, ale hned to napadneme, hned a necháme to hrát. Nesmí takhle, nesmí takhle. Dobrá, ale dobrý, takhle to má vypadat. Ale máš, ale už tam je.
Paťa, neudělej si ho, nikůl! Neboj se! Ještě! Dobře! Pozor, pozor, jo! Máďo, hned se otočí! Dobrý, jo, dobrý, jo! Hej, Tomele! Výborně, Tomáš! Nezastavuj to! Rádo, pojď. Ríšo! Hezký, ale to je ono! Je no. Počkej. Ale mělo to myšlenku, jo, to dobrý. Dobře, že ho nakopnou do hůby. To jste se taky stává docela často. Dobrá hlava! Jiřane! Dádo, adi. Dádo, přihrávka dobrá, měla být rychlejší. Neboj se, to je ono, Paťane. Rychlejší ty přihrávky! Jarda si tam vzadu hnedl. Pozor jo, pozor tady má ten Váda. Ondro, hraj! Můžeš, Pavlíčku. A pojď, Tome! Stávej, dělej! Rozdej! Jako bych tam měl dva volný hráč. Kdyby si vzala můj telefon, kdo pojď. Dobře, Pavle, běž po něj, Tome, hned! To je ono, paráda! Hraj, ale to nevadí, Tome, hraj. Na druhou! Pojď, změni to! Jo! Dobře. Ale dobrý. Pacha, Baťo, dobrý. Ne,
napadni, Michale, napadni ho, napadni ho, furt, pořád, pořád, já to hned, to je ono. Ty vole, to nejde. Běž dopředu. Paťale, pojď. To je určitě. Ondro! Kubo, přesnej.